Dobrý den, vítám vás zpátky při sledování rozhovoru s Václavem Perišovičem. Egyptská policie po třech měsících vyšetřování, kdy prohlídla dokonale do posledního detailu místo činu, slechla několik desítek svědků, lékaři provedli prostě analýzy vzorků, tak dospěli k závěru, že Petr Kramný je nevinný a jako nevinného člověka ho propustili do České republiky. Z toho egyptského spisu je zřejmé, že oni o tom elektrickém proudě naprosto nikdy neuvažovali. Tam nejenom, že nebyly nalezeny jakýkoliv stopy na těch tělech, ale ani jakýkoliv zásah v té elektroinstalaci. Nebyl žádný svědek, který by viděl Kramnýho, jak někde chodí po hotelu a trhá někde nějaký kabely, ano. Který by potom taky zase musel někam zahodit, že jo? Když hypoteticky za to samozřejmě možný je úplně všechno, ale oni tohletou verzi se nikdy vůbec nezabývali. Ano. No takže jako když si představíme, že prostě to tvrzení z té první pitvy, že příčinou smrti byl prudký jed, když předpokládáme, že je teda pravdivé, tak co by to vlastně znamenalo pro turistický ruch v Egyptě, jo? Umřeli tam dvě turistky, poté, co neopustili hotel, když něco jedli, tak všechno jedli uvnitř hotelu, jedli hotelové jídlo, pili hotelovou vodu a hotelovou kolu a zemřeli. Tam se nabízí úvaha, že je možný, že v zájmu té ochrany turistického ruchu to přehodnotili tak, že jakoby jed ponechali ve hře, ale odsunuli ho úplně dozadu a oficiální verze smrti byla dehydratace a vyčerpání organismu. Což ale je vyloučeno, protože Petr Kramný vypovídá, že celou dobu Monika a Klára pili kolu. A Monika ho vybízela, aby pil taky kolu, ale on kolu nepil, pil vodu, protože kola měla divnou chuť. Byla něčím říznutá, no, tak je nějaký přesně jeho výpověď. Tato linka směřuje k tomu, že Petr Kramný mohl být oběť. Teoreticky to je to klidně možný, tak je potřeba říct, že on má trochu jinou konstituci, je samozřejmě daleko větší, těžší. Se ale nikdy nedělala, bohužel ani v tom Egyptě, ta toxikologie na ty organické látky, to znamená přírodní jedy. Ono i v tom protokolu je dokonce vidět, v tom jedno egyptském je napsáno, že dokonce našli jed. Každopádně ty Egypťani byli natolik korektní, že si nevymysleli nějakou verzi s elektrickým proudem a toho Petra legálně propustili. To je nepochybně jeden z těch důvodů, proč nikdy, ani třeba vzdáleným výslechem, to znamená, přes internet nevyslechli ani jednoho toho doktora v tom Egyptě, protože pokud by prohlásil to, co oni konstantně tvrdí, že teda jednak tam žádná proudová stopa nebyla, a jednak, že ten žaludek byl v podstatě takový, jaký byl, tak by to naprosto tady spouralo tu verzi o tom elektrickém proudě, protože ať ten proud udělá cokoliv, tak rozhodně nezpůsobí zrostovatilý žaludku a z jeho zčerňání. Pokračování rozhovoru s Václavem Perišovičem, místopředsedou polku Šalamoun, uvidíte příště.